Jarko, slaží ho, máš to. Slaží ho, slaží ho, zespoda, jdi tam leze, Pepo. Pojď, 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 pracuj, pracuj. Záběr, a už pojď. Už máš záběr. Hrává, porazu, nevydávej ty ruce, když jsi měl záběr. Protoč to. Pojď za hlava, šup. Pepo, on tu čeká, máš má zlovo, tu udělej. Pojď, Pepo, pojď, napasuj si to, pojď si pro ten záběr. Dej tam tu ruku, dej si tam tu ruku. Pojď, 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 Pepo, pojď. Pojď si pro ten záběr, Pepo. Zaber si to. Toč, toč, toč. Do pasu. Pojď ti do pasu, koršu doprava s tou hlavou, neboj se. Koršu na hoj. Pepo, Pepo. Dělej, pojď! Trpícku! Pojď, pojď! Pojď! Trpícku! Pojď si pro ten záběr! Pojď, pojď, pojď! Trpícku! Vy tam z rýho! Pojď, Pepo, pojď, pojď, pojď! Pracuj, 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 furt, Pepo! Pojď si pro ten záběr! Uděláš to! Tak! Zespoda! Vámo nahoru! A křížák! Pojď! Pracuj, pracuj! Jdej si jdou! Pracuj, pracuj! Rutaza! Rutaza! Za hlavu, promítni to, šup! Zatěž, šanžiru! Zatěž! Nohama zašlapej! Nohama zašlapej! Thank you.